Kamo, já mám hrozný gameplay. Wow, tak tím pádem teď zdrháme. GG. Je tak to tam mě nebaví. Spiper. Spipricí mě to nebaví vůbec. Zabijem toho hrozného pokaka, já mám hrozný aim. Karl tady je. GG, Karl mě zabil. Hej, tak. Zatím mě to s ním moc nebaví. Spipricí mě to moc nebaví.